prezenty. Středím. K svý osobní přepravě využívám hlavně dráhy. Není to moc drahý a vlastně i vyděláte, když proplácejí zpoždění za sebe drahy. Stačí v nádražce si zbalit svoji cestovní partu a rázem za skupinovou jízdenku slevu máte jak na inkartu. A nebo jednoduše průvočí z Baltu a jezdíš si zadara od Jadranu k Baltu, od Splitu do Tartu ve Estonsku. Nebo i tam, kde plodviv. Pliv. Ale jednou cesta dráhou přišla mě vážně draho, že nestačil by lanížů záhon. I dráha byla málem vrahoun. Nůši spěchovanou svých saků a paků, říkám si, vyrazím si do Kisaku, podívat se, jak vysoké jsou vatry a přeskočit si 2-3 Tatry. Nějak příliš rychle vypil jsem svoji sodu, tak už v oblasti Českého Brodu musel vydat jsem se o jeden pojízdnej dům dál, abych se tam vyčúral. Trhnu klikou posuvných dveří i náhle z futeří zápasím, neď zdá se, že soutisková gumová stěna jeví se poněkud odlepená i kabel o pražce Planda i náhle stojím zcepenělý, spražen do píčery, tu chybí zákolníček. I nepřestávám zděšeně křičet a nevěříc přechodovému schodu, chytám se dvou záchytných bodů. I na obzoru již polapské háje, napětí už dá se krájet, nevím kam dát se do pochodu. Zda tam, kde moči své můžu dát volnému průchodu, či přeskoumat, zda v nůši nehrabe se mi zloduch? A teď přece tolik lidí tu je, nemůžu je nechat ujet a každý ví, že střed každého vlaku světa je bezplatná toaleta. Zajímá mě, co tihle ti provedou s obsahem svého klína, když jim hajzl nechám někde u kolína. Nasrat na trať, nelze jinak. Dobrý den, nevím, zda jsou tam volná místa, ještě jsem tam nebyl, ale už se chystám a snad brzo zastavíme, jsem v tom optimista. Ano, dělám hvězdu, ale nejsem komunista, tak pro Krista skoč a tady přistaň, buď tak laskav, a ne, že bych nevěřil svým svalům, ale prosím, svěř se o mě vlakovému personálu. A další, tady dneska zjevně bude kalup. Dobrý den, mladý pane, prosím vás, nepohlídal byste mi vnouče, víte, my jedeme jenom do Přelouče, já si potřebuji zavolat, totiž jeho dědeček, jakože mojí snachy tchán, vždycky přijde si být na nádraží zavolán, nebo on se vždycky celý opotí, když nepřijde nám naproti. A to víte, že jo, milostivá paní, klidně nechte tu kluka na přespání. A ty do mě nekopej ty mini hňupe, nebo hned zruším tohle větrný kupé. Co adolescní synku, jezdíš často tuhle linku? Tak povídejte, moji milí, zajímá mě, jak pak jste sem přistoupili. Tak prosím vás, napřed jste mohl pozdravit kluka, tu mám jen do zástavy a potřebuju snad lístek, když jsem integrální součást soupravy. Ne, není tu žádná smlouva, nikdo se mnou nic nedomlouval, jen nahraďte mě za závlačku, chci být jen vezen v tomhle vláčku. Tak přestaň tu věštit z kleští a štípni toho, co si ještě neštíp. Těžce blbče, konečná je v Budapešti. O, neštěstí za neštěstím. Cože, to si děláš, kozy? Občerstvovací vozík? Ty krávo, i s kávou. No, jistě vypomohu. Takhle, najeďte na moji nohu. I náhle, produktů viadukt. Až pak nakrmíte mě oplatek, až pojedete na zpátek. Ale ne, nebojte se, pojďte dál, proč pak bych se zamykal, stojí to tu zavíkal. Cože? Dvě třídy prvního stupně čůrat. Tak pojďte, ale postupně. Tam uprostřed opatrněte, boule se nedotýkej, milé škvrně. A to jsem nevěděl, že parta těch mrňavých hošků má tak pěknou pedagošku.
Potom tady něco máte, já končím až po deváté. Až bavím se tady těch břemen, taky záleží, jaký zpoždění nabereme. Ježiš, ty vago, teď mi málem klivá můj vagon. Ale vlak ten by mi neujel. I tady pro vás. Tu je. A vím, že známe se jenom pár chvil, ale o něco bych vás rád poprosil. Víte, udělalo by mi trochu líp, kdybyste rozepla mi od kalhot zip. Ne, to není vtip. Já potřebuju se vymočit a promiň, že se neotočím. Nedosáhl bych k mikrofonu. Já vím, že se zdráháš. Jo, super, dík. I náhle nečekaný dráhy záhyb a kvůli větru a podivnému sklonu právě chčiju si do vagónu. Vedle zhruba o 5 metrů. Nečum na mě, třído, a jdi do kupé. I na další stanice byl jsem tak stuhlý, že slézt jsem se nepřinutil a pokračovala moje bídání, nikdo mě nevystřídal, pasažéři s ajzeboňáky nakládali uhlí. A pak už lhostejnost za kilometrů 1030 Zábřeh, Svinov, Vítkovice a vyprostil mě až jeden postarší pár na Budapeštky Léty Bájálu Dvar. I tak sebral jsem svou nůši a jak kdybych něco tušil, že stane se mi to znovu, tak radši teď proti proudu Dunaje plovu, až tam k těm vysokým Vatrám, nebo aspoň tam, kam teče Váh, že s dráhama už nikdy nejsem sebevrah. Přenechám jiným hovadům takovouhle brigádu. A kdybych vám řekl, co jsem zažil v rychlíku z Neumovadus, ale co se budu rozčilovat pořád.